Lucko, jak vzpomínáte na výměnu manželek? Na výměnu manželek vzpomínám jenom v dobrém. A překvapila vás celá ta výměna v něčem, protože vy jste říkala, že jste se vlastně přihlásila ze zvědavosti, jak to celé probíhá, jak to celé vypadá? Tak jako nic mě nepřekvapilo, ale byla jsem ráda, že jsem v domečku. A jak vám v té druhé rodině bylo, jak jste se tam cítila? Tak cítila jsem se tam jakoby opuštěná bez svojich dětí, ale byl to takový balzám na nervy. Chová se ta druhá rodina hodně rozdílně od té vaší, vlastně to, co máte jako zajeté? Jestli se rodina ta druhá na druhé straně chová jinak, ona má dvě malé děti. Je tam strašně velký rozdíl, že já mám dva puberťáky a do toho vlastně dvouletý dítě. Takže je to náročnější a hlavně ono, ani já po psychické stránce nejsem úplně v pořádku. Takže jsem jako taková napjatá máma. Mm-hmm. A po psychické stránce, jak to myslíte? Z důvodu mojí nemoci, protože vlastně neustále mám bolesti hlavy a je to prostě už neúmorný, když 3 roky trpíte a nikdo vám nemůže pomoct. Jakože nepřišli na to, co vám je? Oni na to přišli, co mi je. Vlastně já mám zasažený oba dva trojklenné nervy a každá ta bolest začíná tím, že dostanete jakoby elektrický výboj do té hlavy. Mhm. Takže jako je to docela dost nepříjemný, buď to zasáhne oko, nebo to zasáhne tvář. A je to fakt jako nepříjemná bolest, nikomu to nepřeju. Takže jako docela mě to hodně poznamenalo, takže jsem pak začala chodit na psychiatrii, protože jsem se cítila méně cenná jako máma, jako žena. Prostě. Takže jsem si několikrát prostě uvažovala jsem nad tím, že si sáhnu na život, že prostě takhle nechci žít s bolestma. A už se to teda v tomhle tom směru zlepšilo, jakože vlastně pomohlo vám, když říkáte, že jste začala chodit na psychiatrii, tak ulevilo se vám v tomhle tom směru nějak? Jako jsem pod lékama, takže jako je to docela lepší, ale ty bolesti tam jsou a ten můj stav je nezměnitelný, spíš ještě je to k horšímu. Vlastně brzdí mě to i v tom, že bych vlastně mohla vykonávat zaměstnání, což vlastně už nemůžu vykonávat zaměstnání zdravotníka, protože je tam vlastně stres, je tam zátěž, jak psychická, tak fyzická a to vlastně mě všechno brzdí. Takže jsem prostě doma na důchodu a dělám takový ty běžné věci, ale prostě někdy jsou dny, kdy prostě nedokážu uklidit ani smítko ze země. Ta vaše starší dcera už má poměrně věk na to, že by tohle to jako mohla chápat, tak pomáhá vám v tomhle, protože co se týče toho dílu, tak vlastně jako dávala Denise trošičku zabrat, tak jestli jako u vás vlastně je tou oporou, aspoň jako ona? Ano, vlastně když vidí, že prostě už ráno, když vidí, že mi není dobře, nebo už jdu zamračeně, že mě bolí hlava, tak mi říká, maminko, lehni si, já to pak všechno udělám, až přijdu ze školy. Jako snažím se co nejvíc toho udělat já. Mm-hmm. Ale ona třeba pak přijde ze školy, buď má úkol nebo nemá, ale prostě pomůže mi. Jak vaše dcera, tak Alešek si tam jako hodně uvědomili to, že se u vás doma hodně křičí, že vlastně, když tam byl těch 10 dní ten klid, že jim to vyhovovalo víc. V tomhletom se to u vás nějak tak jako zmírnilo, nebo jako, že řeší se ty věci už trošičku víc v klidu? Já jsem 3 dny neřvala. 3 dny jsem neřvala, pak jsem vyjela na Aleška, protože něco proved. A pak byl zase klid na chvíli a jako nebudu nalhávat, jako trošku se to jakoby vrátilo do starých kolejí, ale snažím se držet na úzdě, opravdu se snažím. Táta jako ten vlastně chce, aby vlastně tady byl klid. Hmm. Jo, ten je furt na takový tý svojí vlně, neřvi, nekřič, uklidni se, dej si cigáro. On hlavně, Alešek, teďko vlastně manžel,
byl v nemocnici, protože se mu vrátila oboustranná embolie plic a hluboká žilní trombóza. Takže to zase vypadalo, že manžel mi umře. Protože fakt do té nemocnice jel zase jakoby za 5:12. Takže si uvědomil, že když bude zlobit, a já jsem mu vysvětlovala, říkám, kdyby ten táta umřel, tak ty si poneseš to, že jsi zlobil, že prostě ten táta byl ve stresu. A on si to prostě jakoby nějakým způsobem uvědomil, tak i do té nemocnice, když jsme chodili, tak ho vozil na tom vozičku, protože nemohl chodit. Takže se o toho tátu staral a i když třeba tady zařve, tak říkám, uvědom si, že ten táta není zdravý, že je nemocnej. Protože oni mu ještě hlavně našli, že srdíčko mu pracuje jakoby dobře, ale ta levá síň mu jede jenom na 40%, což je velký problém do budoucna. A hlavně to srdíčko se mu chvěje manželovi. Takže asi ho bude pak čekat operaci, že mu ho zasíťujou, aby se to sice přestalo chvět.